Dobíhali ještě další lidi. Vítám vás na další čtvrteční přednášce, teď už tradičně online, protože naše země je the best in COVID, jak víte, jak říká náš pan premiér. Nejdřív mě dovolte upoutávku na příští týden. Bude první paleontologický čtvrtek tohoto semestru, bude ho mít Lukáš Leibl a jmenuje se Trilobití drobota a ne vývojové adaptace pro život v prvohorních mořích. Takže určitě přijďte i za týden. No a dnes je mi velmi milou příležitostí přivítat tady pana Pavla Tomančáka s jeho přednáškou nazvanou podle hvězdných válek, ale myslím, že bude víc o Evo Devo a o embryologii hmyzu. Pan doktor Tomančák je významný expatriot, který studoval v Brně na Masarykově univerzitě molekulární biologii a genetiku. PhD ale už studoval v cizině na Emblu a potom více než 5 let strávil na University of California v Berkeley. A potom dostal místo jako Research Group Leader na Max Planck Institutu molekulární buněčné biologie a genetiky v Drážďanech. A celkem jako zázrak potom tam zůstal jako Senior Research Group Leader. Kdo znáte německý systém, tak tam se nemůže zůstávat na stejné pozici nebo nemůže se pokračovat dál v kariéře na stejném institutu, ale pana doktora si tam nechali. Je autorem mnoha významných objevů a mnoha významných technik, které umožňují detailní vhled do embryogeneze hmyzu a o tom právě bude jeho přednáška. Takže vítáme vás tady a těšíme se na to. Tak děkuji moc. Hodně jsem se těšil na to. Teď první, co řeknu, je, že asi teda, jako já se pokusím to udělat v češtině, ale je pravda, že jsem fakt jako česky kromě nějakých popularizačních přednášek už asi 20 let nepřednášel, jo? Takže pokud se dostanu jako do časové tísně, tak bych potom třeba v polovině to překliknul na angličtinu, kde to jako odsýpá a jsem schopen říct, jak dlouho to asi bude trvat. Lukáši, pěkně jste mě uvedl, já mám tady slide o tom zhruba, o čem ta moje kariéra byla, takže studoval jsem, jak jste říkal, na Masarykově univerzitě obor molekulární biologie a genetika a v podstatě jsem od té doby dělal takové 5 letky. Po 5 letech z 5 letech studia na Masarykově univerzitě jsem šel do Emblu, kde jsem 5 let studoval vývojovou biologii. Zabývali jsme se hlavně polaritou oocytů a RNA lokalizací a tohle se dělalo na drozofile. Mimochodem s drozofilou jsem začínal už v Brně. Potom jsem odjel do Ameriky na University of California v Berkeley do laboratoře Jerryho Rubina a tam jsem se vrhnul na genomiku. Začal jsem studovat paterny, vzory, genové exprese v embryogenezi a zase jenom na drozofile. A od roku 2005 jsem teda na Max Plancku v Drážďanech. A tady to nemám rozepsané, ale tam byly taky takové 5 letky. Prvních 5 let jsem vyvíjel technologie, jestli něco zmínil, OpenSPIM, to je Open Access Light Sheet mikroskop. Hodně z vás určitě používáte Fiji na analýzu o obrazu, s tím jsem měl a mám hodně společného, i když to jako úplně neprogramuju, ale udržuju to při životě. A dělali jsme různé resursy, třeba prostě Flyfosy, což jsou způsoby, jak označit jednotlivé proteiny u drozofily a exprimovat je v tom organismu a dívat se, kde jsou exprimované, v jaké části buněk a tkáních a tak dále. No a pak jsem začal tíhnout k evoluci, začalo to trošku tou genomikou, kde jsme udělali takový jako pěkný paper, řekl bych, který měl velký impact, který ukázal, že Hourglass Model of Morphological Evolution má taky určitou reflexi na molekulární úrovni genové exprese. Tohle bylo dělané taky na drozofile, ale už jsme používali několik různých druhů drozofil. No a posledních 5 let jsem se teda opravdu vrhnul na evoluci a specificky evoluci morfogeneze a o tom bude tahle přednáška.
Teď ta přednáška má takový subtext a já si pokusím to vysvětlit, proč se to tak jmenuje, proč je to evoluce vyvoje z pohledu bývalého Jedi. A tohle jako s těma vězněma válkama nemá úplně moc společného, já teda jako se na to rád dívám a fanda jsem, jo, to zase jako o tom žádná, ale ten název pochází z toho, že my jsme založili někdy prostě v roce 2010, si myslím, jo, tak nějak, takovou skupinu Junior European Drosophila Investigators, neboli Jedis, a to jsou v podstatě lidi, kteří v Evropě založili mladou skupinu, která dělala výzkum primárně na drosofile. Měli jsme takovou prostě skupinu, aby jsme si navzájem pomáhali a taky se snažili proniknout prostě mezi ty seniory a tak dále, protože samozřejmě ta komunita drosofily, přestože že je jako velmi aktivní a taková jako welcoming, tak přece jenom jako je tam rozdíl mezi tím, jak v té kariéře je postavený juniorní a seniorní člověk. Já už teďka jako junior opravdu nejsem, takže a to se stalo spousta těch lidí, kteří to založili, takže my jsme založili další takovou jako odnož toho hnutí a ta se jmenuje Vaders, jo, a to má taky význam, jo, to znamená Very Advanced Drosophila European Researcher, jo. My jsme zatím měli jenom jeden meeting, já jsem na něm bohužel nemohl být z nějakého důvodu, ale jako ta tradice pokračuje. A jak budeme stárnout a dostaneme se do dlouhodobého věku, tak doufáme, že se z nás stanou SID. A to bude tohle takový jako for, jo? Senior Investigator to Hey. Takže to je background, jinak už o hvězdných válkách tady nic nebude, takže pokud jste přišli na hvězdné války, tak se můžete odpojit. Plán přednášky je následující. Nejdříve bych chtěl highlightovat v podstatě, co považuji z mojí laboratoře za bona fide objev, a to je objev nové síly, která ovlivňuje gastroační morfogenetické procesy u drosofily a u dalších druhů hmyzu. Pak bych chtěl prezentovat takovou úvahu o tom, jak bychom v tomhle oboru morfogenetické měli používat filogenetický strom života k pochopení evoluce a mechanismu vývoje forem. A nakonec mám, jestli se teda zbyde čas, ale jako to je to takový prostě teaser tady, jo, že vám řeknu takový příběh o tom, jak jsme se pokoušeli přesvědčit největší vědeckou filantrofii v USA, aby do tohohle nápadu investovala $250 billion. A skoro to vyšlo. Teda. Jako, nakonec to nevyšlo, ale story je to docela dobrá. Takže, bude se to točit okolo gastruace, aby jsme se dostali na stejnou prostě stránku, tak co to je gastruace? Je to raný embryologický proces, pomocí kterého se relativně jednoduchá blastula, která se stává z jednoho typu buněk, které vytváří nějakou kouli, řekněme, tak ta se s pomocí v podstatě migrace a pohybu buněk a toku buněk v určitých směrech, řekněme, mění na mnohovrstvenou strukturu, které se říká gastrula. Bylo řečeno, že je to v podstatě ta nejdůležitější část života každého organismu, než to není narození, není to ani svatba, ani smrt, ale důležitá je gastruace, protože když se něco pokazí u gastruace, tak z toho fakt není nic. No a vývojoví biologové samozřejmě gastroační procesy studují mnoho desetiletí a ten obrázek, který z toho vzniká, se dá sumarizovat tímhle způsobem, že v podstatě, aby některé ty buňky dělaly pohyby jiné než ty ostatní, tak potřebujeme nějaké regulátory, které vcházejí z genomu. Většinou to budou transkripční faktory, které uniformní skupinu buněk rozdělí na ty, které mají dělat něco jiného. Ty transkripční faktory sami o sobě nic dělat ani neumí těm buňkám, ale aktivují, řekněme, efektorové molekuly, které mají většinou něco společného s cytoskeletonem, a pokud se jedná o změnu tvaru buněk, tak se většinou bavíme o aktomyozinovém cytoskeletonu a o kortexu, který je pod membránou, který je schopný se stahovat a měnit tvary těch buněk. V podstatě cel autonomně.
No a pokud tyhle aktivity jsou koordinovány přes mnoho buněk, tak z toho vzniká takzvaný kolektiv self-behavioru, kolektivní chování buněk, například může docházet k apikální konstrikci. Abych to trošku zkonkretizoval, u drozofily ty transkripční faktory ukážou nějakou skupinu buněk, které jsou označeny jako mezoderm, které mají dovnitř toho vlastně embrya, aktivují nějakým způsobem, který nebudeme tady diskutovat, kontrakci aktomyozinového cytoskeletonu asymetricky na jedné straně těchto buněk, to znamená, ty buňky se takhle jako, řekněme, zmenší svoji apikální stranu. A to má za následek, pokud je to koordinované v celé téhle doméně, že celá ta tkáň se tak nějak jako vnoří do toho embrya. Teď přednáška má být o evoluci, takže gastruace je proces, který se taky mění v průběhu evoluce. A ten komparativní přístup, který budeme používat tady, na téhle přednášce bude o gastruaci u hmyzu a konkrétně se budeme dívat na dva gastruační procesy u drozofily, což je klasický modelový organismus, a u potebníka tribolia, což je další druh hmyzu, který už tak klasický modelový organismus není, ale některé věci se na něm dají dělat velice pěkně. Gastruaci u drozofily jste už asi viděli, tady je video, které to vlastně vizualizuje. Když se podíváme na schémata, tak jako dominantní proces tady je, že vlastně ten celulární blastoderm, což je ta blastula, se takhle ohýbá, dochází k něčemu, čemu se říká v angličtině germ band, a v češtině fakt nevím. A čeho byste si měli všimnout tady je, že vlastně ten embryonální část toho embrya v podstatě jako určitým způsobem se pohybuje tak, že vnožuje tady tuhle tkáň, která se říká amnioseroza, která je extraembryonální dovnitř. Jo? Čili to embryo se tak nějak jako otáčí okolo toho extraembryonální části té blastuly. No, to je takový základní proces. A já to zmiňuji proto, protože u tribolia je to úplně jinak. U tribolia je ten blastoderm, ta blastula, rozdělená na dvě části. Na anteriorní části je takzvaný extraembryonic cap, což jsou buňky, které nebudou části toho embrya, které jsou extraembryonické, a pak jsou ty embryonické. A až spustím to video, tak uvidíte, že ty extraembryonické buňky se pohybují kolem celého embrya, je tam takový tok těch buněk, to embryo se kontrahuje, vniká dovnitř a ty extraembryonické buňky ho v podstatě engulfují. To fakt nevím, jak říct česky. Já to spustím, abyste to viděli. Vidíte, tyhle buňky jdou takhle dokola a tady se uzavřou dole, na druhé straně. Takže ta topologie je úplně opačná jako u drozofily. Na schématu to vypadá takhle. Extraembryonální část se pohybuje a úplně prostě engulfuje to embryo, které jde dovnitř. Na povrchu je monolayer těch extraembryonálních buněk a uvnitř je embryo. U drozofily je to v podstatě opačné. Jo? Čili tam ten rozdíl je fakt jako dramatický. Teď ještě bych tady chtěl zmínit, že tohle jsem nepopsal samozřejmě já, tohle je práce mnoha lidí a především Matt Benton je úplně klasický paper v developmentu, kde tady tohle pěkně prostě popsal. Teď my se na to díváme pomocí kvantitativních metod, biofyzikálních a kvantitativní mikroskopie, a to je jenom tady taková malá odbočka k technologií, které budeme používat v tomhle výzkumu. Primárně používáme poměrně moderní zobrazovací metodu light sheet mikroskopie v této konkrétní realizaci, se tomu říká SPIM, Selective Plane Illumination Microscopy. To by se dala udělat celá přednáška, ale tady jenom řeknu, že je to super metoda na to, když máte velké embryo a chcete se na něj dívat jako na celek. Chcete ho vidět úplně celé. Protože protože je tam možnost to embryo otáčet před tou čočkou, dívat se na něj z různých stran. A taky ta metoda má takovou vlastnost, že je na to embryo velmi gentle. To znamená, že to embryo nepoškodí, a to znamená, my jsme schopni to embryo takhle vlastně zobrazovat v průběhu celého embryonálního vývoje, což u drozofily znamená nějaký 24 hodin, u tribolia třeba ještě mnohem déle. A to u klasických zobrazovacích metod konfokálních nejde, protože oni to prostě zabijou v průběhu toho imidžování, ale tady tahle metoda je prostě gentle. Opatrná nebo něco takové.
To ne, taky ne, to ne. Dobrý. Teď řekl jsem, že její velká výhoda je, že jsme schopni zachytit celé to embryo, za to platíme tím, že nasbíráme obrovské množství dát a ty data se musí dávat dohromady poměrně složitými vlastně procesy registrace a image analýzy a computer vision. A my tady jsme tyhle procesy v podstatě zpřístupnili všem pomocí té naší platformy Fiji, kterou určitě znáte. Nebudu se o tom dále šířit, ale v každé své přednášce se snažím to použít, aby prostě lidi to nadále používali, protože je to fakt jako dobré místo, kde se potkává biologie a computer vision a opravdu ty řešení, které tam předvádíme my a ostatní v celé celosvětové vědecké komunitě, která používá Fiji, tak jsou opravdu state of the art. Když tohle potom uděláme na celém gastruační morfogenezi Tribolie, tak získáme takovéhle krásné video. Nevím, jak ty videa jako hrajou přes Zoom, ale vidím, že doufám, že vidíte prostě spectacle of morphogenesis na tady tomhle modelovém systému. Druhá metoda, která je pro nás hrozně důležitá, je, že my musíme být schopni něco nebo to, co potřebujeme, vizualizovat v tom embryu, které imidžujeme. A u nemodelových organismů je to těžší dělat transgenní kmeny, které exprimují GFP pod nějakými promotory a tak dále. Ale pokud se zabýváme efektory morfogeneze, to znamená cytoskeletálními molekulami, tak u většiny organismů to je velmi jednoduše. My jsme schopni vzít mRNA pro, řekněme, actin nebo LifeAct, který váže actin, nebo histon, nebo myozin. Fuzujeme to metodami molekulární biologie s GFP a pak tuhle mRNA inikujeme do toho embrya, ona se tam translatuje a označí nám tady tyhle komponenty. Nic jiného se tam v podstatě nezmění, pouze část toho půlu actinu nebo myozinu je fluorescentní a my to jsme schopni vidět. A tohle je fakt jako univerzální metoda, s tím už se vrátím na konci přednášky, to se dá používat v podstatě u čehokoliv. Vraťme se teďka od technologie k vědě, čili my máme Drosophilu a Tribolium, které mají hodně společného. Na začátku je to monolayer buněk, blastoderm, uvnitř je jedna velká buňka jolk a celé je to ohraničené nějakými obaly a je ten obal, který je přímo v kontaktu s tím embryem, tomu se říká vitelinová obálka nebo vitelinová membrána. Je to dost důležité pro pochopení zbytku, tak si to zapamatujte, pokud možno. Teď spoustu lidí, jak říkám, celý field studuje gastroační morfogenezi u drozofily a ten obrázek, který z toho vzniká, je, že v podstatě ty gastroační pohyby jsou řízenou aktivací kontraktivity myozinu, což je motor, který, řekněme, dělá aktinový kortex kontraktilní. A to znamená, že tím, že ty buňky jednotlivě a společně vytvářejí takzvané tissue intrinsic, prostě intrinzické, tkáňově intrinzické síly v určitých oblastech, tak to embryo se potom určitým způsobem vlastně mění v tom svém tvaru. Tyhle věci etabloval především Erik Wieshaus, který ukázal, že ten blastoderm u drosophily a taky u dalšího organismu se v podstatě chová jako tekutina. A že když víte, jaká je distribuce té myozinové kontraktility, tak jste schopni předpovědět, jak se ta tkáň uzavřená bude chovat. To je obrázek, který pochází z drosophily a my jsme v podstatě chtěli se původně zeptat, je to u Tribolium v podstatě to samé, pouze se mění to, že ten myozin, ta distribuce myozinové kontraktility je jiná a proto se to prostě v podstatě skládá jako origami trošku jinak. Aby jsme to mohli dělat, tak jsme museli vystoupit trošku z našeho, řekněme, kokoon jsem to říct, jo? Že jako vývojoví biologové se úplně nezabýváme, řekněme, fyzikálními metodami, ale tady v tohle typu výzkumu je to nezbytné. A my máme v Drážďanech štěstí, že máme celý department, který se tím zabývá. Jeden z takových těch jako hvězd je tam Stefan Grill, který celou svoji kariéru založil na tom, že popisuje biologický materiál jako materiál fyzický, jo? Jako tenký film, který je kontraktivní a který se chová jako tekutina, což odpovídá zhruba té deskripci blastuly,
ke které dospěl Wieshaus. Stefan tuhle teorii svoji používá velmi úspěšně k vysvětlování spousty různých jevů, například je schopný vysvětlit polarizaci jedné buňky, zygoty u C. elegans, nebo se C.P. Heisenbergem ukázali velmi krásně, jak actomyosin v podstatě řídí epibolické pohyby u gastroace u zebrafish. Ale nikdy tuhle metodu neaplikoval na tkáň. Jo? Všechno je to na velkých buňkách, které mají jednu cytoplazmu. Jo? Ale v podstatě on říká, že ta metoda, tu metodu nezajímají buňky. Pokud my jsme schopni říct, jaká je distribuce kontraktility, tak ta jeho teorie je schopna předpovědět, co ta tkáň bude dělat. No a my jsme řekli, tak to není takový problém, Stefan, my tím můžeme prostě tyhle data obstarat, my inikujeme do toho našeho embrya myosin z GFP a uděláme light sheet imaging a jsme schopni ti ukázat, jaká je distribuce kontraktivity, která je zobrazována jako proxy distribuci toho myosinu. To je vidět tady na tomhle videu, to je samozřejmě čtyřdimenzionální light sheet recording, celé to má 4,5 tera. A čeho byste si měli všimnout, abyste pochopili zbytek, je, že v podstatě ta základní asymetrie v tom systému vzniká tím, že to embryo, kde se buňky dělí, abreguluje myosin, kdežto ty extraembryonické buňky, které tečou okolo toho a engulfují to české slovo jsem pořád ještě nenašel teda ve své hlavě, tak u těch se ten myosin, ta jeho exprese v podstatě snižuje. Velký problém při práci s fyzikama je, že oni nejsou schopni pracovat s takovými daty a dělají něco, čemu se říká dimenzionální redukce. Že ty jejich modelovací metody jsou složité matematicky. Takže oni říkají, tak my to nemůžeme dělat na čtyřdimenzionálních datech, my potřebujeme dvoudimenzionální data, tak se zaměříme se na sagitální cross-sekci, která v podstatě zachycuje všechny aspekty toho pohybu. Tady vidíme ten tok těch buněk a tak dále. Potom nakonec ještě je to jednodušší, když se to takhle jako tady jako nařízne a otevře se to, takže dostane člověk takový jako jednodimenzionální obrázek, který opravdu ukazuje, jak se distribuce toho myosinu mění v čase. No ale aby se to dobře modelovalo, tak oni to projektujou prostě do jedné linie a udělají z toho chymograf. Jo? Takže z těch 4 terabyte dat vytvoří nějakých několik prostě stovek vlastně kilobajtů, které vstupují do toho modelování, což pro biologa je docela smutné, ale tak to je. Jak to vypadá nakonec? No nakonec, když se, nakonec tady to je poslední vizualizace teorie, která ukazuje, že ta distribuce myosinu je ukazaná jako nějaký lookup table, to znamená, tady je větší koncentrace myosinu než tady. A ty šipky ukazují, kde se ta tkáň pohybuje. A tohle je to, co vidíme v embryu, prostě ta tkáň teče tímhle směrem a obtéká to embryo, které se invaginuje. Když se na to pustí ta teorie, tak ta teorie říká, tak to nemůže fungovat, protože tahle tkáň, ta to musí taky cítit, tu kontraktivitu toho myosinu a měla by test tímhle směrem taky. Ovšem tohle my nikdy v tom experimentu nevidíme. A pokud nevěříte téhle vizualizaci, tak se můžeme podívat na ten film, který ukazuje zcela jasně, že tyhle buňky v tomhle místě ty se nikam nepohybují, ty prostě nikam netečou. Tak ti fyzici říkali, no dobře, tak tohle se dá vyřešit jedině tak, že budeme postulovat, že ta tkáň je někde ukotvená, že se na něco prostě v tom daném místě, kde se to nepohybuje, na něco naváže a potom ten tok těch buněk může být unidirekcionální jedním směrem za koncentrací toho myosinu. Což v podstatě je věc, která byla pro tuhle oblast, pro lidi, kteří studují tyhle morfogenetické procesy nová, že by tam docházelo k interakci s něčím, co je vlastně vně té tkáně, že by se tam vytvářely síly, které nejsou intrinzické do těch tkání, které vycházejí z toho, že tam je interakce s něčím venku. Takže my jsme tu museli to nějakým způsobem podpořit experimentálně. Jo. Jednak, když se podíváte na tribolium na úrovni elektronové mikroskopie, tak hnedka vidíte ze starých paperů, které většinou jako ukazují věci, které my potom znova musíme objevovat, nebo objevujeme, tak ty buňky mají takové jako velmi prominentní protruze. Když na nich uděláme live imaging, tak vidíme, že jsou velmi aktivní. A když uděláme elektronový tomogram, tak vidíme, že ty protruze těch buněk opravdu jsou v přímém kontaktu s tou vitaminovou membránou, která to všechno obklopuje.
Takže ten nápad, že tam ta interakce je, není až tak špatný. Když se podíváme do té oblasti, kde ti fyzici říkali, že by to ukrvení mělo vznikat, tak tady ta situace je hrozně dynamická. Ty protruze se vlastně vtahují zpět do té buňky a ty buňky opravdu se nalepují na tu membránu. Jo? Takže to, tady to v podstatě vidíme, ten proces reálně. Jsme to museli koroborovat dalšími různými postupy. To jsou takové jako pěkné embryologické experimenty, aby je tady rád zmínil. Třeba, co uděláme, je, že inikujeme do toho prostoru mezi těma buňkama a tou vitelinovou membránou nějaký roztok, který je obarvený dextranem, to znamená, že ho vidíme, protože je fluorescentní. Pak děláme imaging, ten roztok se distribuuje v celém tom prostoru. A když děláte ten imaging, tak zjistíte, že v určité části, v té části, kde předpokládáme ten anchoring, to ukotvení, tak ten dextran je v podstatě vytlačen, jo? Znamená, vzniká tam taková jako tmavá zóna. Dá se změnit lookup table a tady vidíte v podstatě mapu toho, jak daleko jsou ty buňky od té vitelinové membrány a vidíme, že v tomhle místě, kde to ukotvení má být, tak tam opravdu k tomu procesu dochází do větší míry než kdekoliv jinde v embryu. Další věc je, že to ukotvení je stabilní po mnoho desítek minut, ale není stabilní prostě na pořád. A tohle je vidět tady krásně na této projekci léčí mikroskopie, když se díváme na ventrální stranu, ten trojúhelník označuje tu oblast, která je ukotvená. Čili byste si měli všimnout, že v určité části toho videa se objeví takový kabel, který je v podstatě se skládá z aktomyozinu, proto máme data, ale to tady nebudu ukazovat. A ten kabel je v té oblasti, kde je to natačované, kde je to ukotvené, úplně rovný. A uvidíme, co se s ním stane. Jo? Takže já spustím to video. Tady aktin dělá nějaké zajímavé věci, to je ten attachment. Teď se objeví ten kabel, tady uvidíte, že je úplně rovný. A v určité chvíli ta síla, kterou to embryo na to působí, to urve v podstatě. Jo? Čili ten attachment se může taky zrušit. Jsme se toho chytli a řekli jsme si tak dobře, tak měli bychom ho zrušit prostě předčasně a tím pádem my zhruba víme, co by se mělo stát. A ten experiment, který Stefan Minster, který je first author na tomhle paper, udělal, je opravdu jako velmi, řekl bych, velmi, velmi dobrý. Ve smyslu, že on se podíval znova na tu elektronovou mikroskopii, zazoomoval to a říkal, tak tady, kde ty protruze jsou v kontaktu s tou vitelinovou membránou, člověk nemusí být expert na elektronovou mikroskopii, aby řekl, že tam je asi nějaký proteinový komplex, který to váže. Když tam jsou proteiny, tak by mělo být možné je v podstatě rozrušit proteázou. Takže on inikoval do toho perivitelinového prostoru roztok, který má velkou koncentraci trypsinu. Předpokládal, že ten attachment, který by měl být někde tady, se tím pádem rozruší. Jo? Předpokládal, že ta tkáň se bude pohybovat tímhle směrem a pocítí ten tah toho myozinu. A to se přesně děje. To se děje během minut. Jo? Já to tady opakuju několikrát. A samozřejmě můžete se mě zeptat, co se potom děje s tím embryem. No nic dobrého, protože ten trypsin to úplně jako rozleptá, že samozřejmě. Takže dělat takovéhle experimenty s trypsinem je opravdu velmi špatný nápad. Na druhé straně nám to ukazuje, že jdeme správným směrem. A naštěstí u tribolia existují jako velmi dobré genetické informace a nástroje. Siegfried Roth především na tom pracuje prostě desítky let, celá komunita. A shromáždili spoustu informací o expresi genů. A my jsme našli gen, který se vyskytuje přesně v té oblasti, kterou bychom předpovídali, že tam dochází k tomu attachmentu. A byli jsme jako velmi, velmi příjemně překvapení, že ten gen koduje pro alfa PS2 integrin, což je molekula, která mediuje interakci mezi tím aktomyozinovým cytoskeletem uvnitř buňky a extracelulárním matrixem vně buňky, čili perfektní kandidát pro molekulu, která dělá ten attachment. Další velká výhoda tribolia je, že my můžeme knockoutovat geny pomocí RNA. To je metoda, která snad funguje u tribolia nejlíp ze všech metod a RNA u tribolia se používá prostě na genomové úrovni. Takže my uděláme double-stranded RNA, která by měla snížit, knockoutovat expresi toho našeho integrinu
a očekáváme, že ty buňky potečou tím směrem, kterým normálně netekly. Znamená, potečou k tomu, k té akumulaci myozinu. Samozřejmě neukazoval bych to, kdyby to nebyla pravda. Děje se to a někdy se to děje tak extrémně, že to embryo se úplně oddělí od té vitelové membrány a začne se točit uprostřed toho embrya, jo? Což je hrozně zajímavé. To, taky se to hrozně líbilo těm fyzikům, protože ti říkali, aha, tak teď, když to máte, prostě není to atačované, tak ta naše teorie, která závisí pouze na té tissue intrinsic generaci sil, tak ta teď funguje, za to opravdu dělá tu predikci správně, ukazuje, že tady je ten flow. A když tu teorii aplikujeme na tady tuhle situaci toho knockdownu integrinu, tak ta předpověď té teorie a to měření se zhodují na úrovni toho, co fyzici považují za dobrou schodu. Takže to je v podstatě všechno, co se o tom dá říct. My jsme v podstatě objevili, že u tribolia se ten blastoderm připojuje na vitelinovou membránu, že v okamžiku, kdy tohle se vezme v úvahu, tak ta aktivních polárních gelů je schopna přesně předpovědět ten unidirekcionální flow nebo tok těch extramembránních buněk. A máme poměrně dobré důkazy u tribolia, že s integriny mají s tím něco společného. Jo, to, což znamená, že v podstatě lidi, kteří studují morfogenezi a biofyziku těchto procesů, by měli brát v úvahu úplně nový typ síly, která vzniká interakcí toho, té živé tkáně s tím neživým prostředím a bez téhle síly prostě by se ta síla by se měla brát, řekněme, v úvahu. Teď byste se mohli zeptat, proč o tom vůbec mluvím, kde je evoluce. Evoluce přijde teď, protože my jsme se samozřejmě na základě toho vrátili zpět k našemu modelu k drozofile a zeptali jsme se, děje se to tam také. Co nás tomu motivovalo, bylo to, že ty integriny u drozofily, které jsou studovány prostě 20-30 let, tak v těch ranních stádiích před gastruacích jsou exprimovány ve velmi specifických oblastech toho embrya. Jo? To nemusíte úplně rozumět, kde, ale je jasné, že prostě tohle jsou expresní paterny, které pravděpodobně něco znamenají. Většinou se to interpretovalo, že to znamená to, že ty integriny jsou používané někdy v pozdějších stádiích developmentu. Ale ty naše data indikovaly, že možná je dobré se podívat taky na jejich roli v gastruaci, nebo se na ní podívat znovu. A další hint počíval v tom, že jedna z nejlepších laboratoří v této oblasti mechaniky tkání v té době začala opravdu vážně uvažovat o tom, o mechanismu, kdy dochází k tření mezi těma buňkama drozofilního blastodermu a té vitelinové membrány. Ale oni neuvažovali o nějakém molekulárním, řekněme, mediátoru téhle interakce. Oni to považovali za fyzikální tření. Takže co my jsme udělali, jsme vzali mutanta, u drozofily to je jednoduché, mutanta tady tohohle integrinu SCAP, který je exprimovaný přesně tam, kde ti lidé postulovali, že dochází k tomu tření, zase jako u těch fyziků. V podstatě jsme udělali experiment na tom, co byla predikce. A tady se díváme na normální gastruaci a když ten integrin odstraníme, tak se stane něco opravdu, jako co jsme úplně, řekněme, nečekali, nebo lépe řečeno čekali, ale viděli jsme, že to je opravdu pěkné, protože ten blastoderm se v podstatě začne kroutit. Dělá se taková jako spirála, jo? Ten vidíte, že tady na schématu je vidět, že ten blastoderm v podstatě jako vyleze tady na úplně druhé straně, je to jakoby corkscrew. O tom se můžeme bavit do nekonečna. Pro nás to tady znamená, že v podstatě tím rozrušením toho attachmentu a existuje mnoho dalších experimentů, které to podporují, tak jsme v podstatě došli k detachmentu toho blastodermu a tohle je výsledek, ta twisted gastrulation phenotype. Z hlediska evoluce developmentu je to zajímavé taky z toho pohledu, že když se podíváme trošku později v developmentu, tak vidíme, že ten attachment se děje v místě, kde u tribolia v pozdějším stádiu embryogeneze dochází k ohybu tkáně, která vytvoří takzvaný head fold, hlavový fold. U drozofily ten attachment probíhá někde tady, kde se tvoří úplně jiný fold, je to fold hindgutu, vlastně vývodu z
ze střeva. Teď to jsou úplně opačné strany z hlediska vývojové biologie toho organismu. Jsou tam exprimované různé integriny, pravděpodobně dělají podobnou funkci. A co mají společné, že se vyskytují na rozhraní mezi tou embryonální a extraembryonální vlastně tkání. Takže tady se nabízí hypotéza, že vytváří určitou bariéru, vůči které ty tissue intrinsic forces působí, aby dokázali tu invaginaci tkáně v přesně téhle oblasti. A otázky do budoucna jsou, jakým způsobem se tohle mění v průběhu evoluce, co se mění, mění se exprese integrinu, mění se integriny, mění se rozložení sil, mění se proporce mezi extraembryonální a embryonální tkání a tak dále. Pravděpodobně vše, ale zatím teda přesně nevíme, jaký je ten scénář, jak k tomu došlo, a taky to dlouho vědět nebudeme. Co je ještě zajímavější, je, že tenhle princip toho, že dochází k interakci mezi živou tkání a tím neživými obaly, tak se dá pozorovat u mnoha dalších organismů. Já ukazuju jeden příklad od Bruna Velutinyho, který se zabývá vývojem takzvaných bryozoans, česky nevím, jak se to řekne. A ve stádiu jedné buňky zygoty, ta zygota vysílá takové, v podstatě vypadá jako neurony, jo? A ty jsou přilepené k fertilizační obálce, která to embryo v podstatě chrání, a jak se to embryo vyvíjí, tak oni tam pořád v podstatě zůstávají. Jo? Tady Bruno dělá takový krásný imaging, jak si to embryo, já se omlouvám, že mi tady zvoní telefon, to bude zvonit jenom 4x, takže v pohodě. A tady teďka dochází ke gastruaci, a když se to embryo změní v larvu, tak ono ty protruze používá k tomu, aby si přitáhlo tu envelop, aby se přizpůsobila ta envelop tomu novému tvaru, a společně s tím prostě vyrazí do světa. Takže opravdu myslím si, že téhle specifické oblasti ten výzkum interakcí mezi živou tkání a těmi neživými obaly bude mít docela jako budoucnost, taky z hlediska makroevoluce a komparativního přístupu. Já se k tomu ještě vrátím. Teď se dívám, že mám zhruba 10 minut left, jo, takže já to zkusím teda ještě pořád česky, protože jsem se docela jako rozmluvil. Nevím, jestli vám to teda dává smysl všem, nebo aspoň někomu. Ale teďka přejdu trošku do filozofie, jo, takže evoluce morfogeneze. To, co se teďka ukazovalo, mě v podstatě inspirovalo k tomu, abych se tím zabýval trošku, jako řekněme, ze širšího hlediska. A ta myšlenka je si taková, že v podstatě multicelulární život je schopný vytvářet tvary neuvěřitelnou diverzitou různých způsobů. Tady to ukazují na vertebrátech, na houbách a na rostlinách. A my v podstatě víme, že tohle se děje tím způsobem, že buňky, což jsou jednotky života, dělají něco společně, in concert. A tím, že se ta jejich aktivita nebo to jejich chování koordinuje, tak vznikají nové tvary, a celému tomu procesu se říká morfogeneze. A především teda zvířata jsou velmi dobré v tom dělat morfogenezi. Dobře se to ukazuje na ukázce tady krevety, která na každém segmentu má speciální appendage, speciální nohu, která má určitou funkci. Protože každá má jinou funkci, tak každá má trochu jiný tvar. A ten tvar samozřejmě vzniká v průběhu developmentu. To, co teď uvidíme, je light sheet recording embryogeneze tohohle přímého developera. V podstatě vidíme všechny buňky, protože ono je to hodně transparentní. V určité chvíli uvidíme ty malé, řekněme, primordia těch appendages, a jak teďka se to bude teda přibližovat. Pravděpodobně váš frame rate nebude nic moc, ale snažíme se tím ukazovat, že tady opravdu je
Tady se děje morfogeneze, ty buňky se dělí určitým směrem, pohybují se přes sebe, mění tvar a vytvářejí ty tvary těch jednotlivých appendages. Jak se to ty zvířata tohle naučili? Že? Tak my samozřejmě víme, že multicelulární organismy vznikly z unicelulárních, o tom víme docela dost. A víme, z toho, na co se díváme teď, víme, že existuje prostě spousta různých a velmi dobře popsaných morfogenetických mechanismů. Ale v podstatě nevíme, nebo víme velmi málo o tom, jak se vyvinuli v průběhu evoluce. To značně my bychom mohli říct, že přestože známe strom života velmi dobře na základě sekvencí, tak nevíme nic o stromu nebo phylogeny of morphogenesis. A já si myslím, že to musíme vědět. Jo? Pokud přijmeme, že morfogeneze je fundamentálně koordinace buněčného chování k tomu, aby se vytvářely tvary, tak my potřebujeme vědět a nevíme, jaké jsou různé způsoby změn chování jednotlivých buněk. My potřebujeme vědět a nevíme, jaké jsou různé způsoby koordinace chování buněk. A v žádném případě nevíme, kdy a jak často se tyhle mechanismy objevily v průběhu evoluce. Takže bychom v podstatě chtěli argumentovat, že proto, aby jsme pochopili multicelulární život, jeho vznik a jeho momentální diverzitu, tak potřebujeme nejenom chápat geny, ale potřebujeme chápat také chování buněk, kolektivní chování buněk, jak tvoří tvary a jak to souvisí s geny. Teď trošku tři slidy, které jsou takové jako hodně salesman, ale je to o tom impactu, protože tohle je oblast, která není prostě moc populární ve vědeckém světě z hlediska, řekněme, financování. Proč bychom měli teďka studovat morfogenezi? Proč zrovna teď? No jeden z důvodů je, že diverzita nejenom zvířat, ale všech živých organismů se velmi snižuje. A samozřejmě ta diverzita vzniká adaptací morfogenetických procesů k prostředí nebo pomocí nějakých prostě developmental system driftů. A teď to prostředí se dramaticky mění a ty organismy mizí, že? Samozřejmě my vidíme, že zmizí jejich adult form, ale většinou ten důvod, proč zmizí, je, že embrya se nejsou schopny vyvíjet. Takže pokud budeme chápat lépe ty morfogenetické procesy, tak možná budeme schopni ty embrya lépe chránit před vyhynutím. Jako my jako lidé se tím taky musíme trošku zabývat, protože možná, že někdo z našich blízkých trpí chorobou, kongenitální chorobou, jako je spina bifida, která je poměrně častá, jedno z tisíce vlastně nemluvňat, tohle má. A to je morfogenetická choroba, to je prostě neúplné uzavření myšního kanálu, nervy vyhřeznou ven, pokud se to nespraví chirurgicky, tak to dítě nepřežije a když se to spraví, tak s tím má problémy celý život. Že pokud budeme studovat evoluci morfogenetických mechanismů, tak budeme schopni pochopit, které aspekty tohohle procesu jsou tak staré, že s tím asi už nic neuděláme a které jsou se naopak vyvinuly někdy nedávno v liniích, které vedou k člověku, kde možná nějaká ta terapeutická intervence možná bude. Takový jako cheap příklad, ale je to příklad. A poslední věc, kterou bych chtěl říct, je, že teď prostě s explozí sekvenování se sekvenuje celá planeta, že? V podstatě je možné teďka lidi dělají projekty, celoplanetární projekty, sekvenovat celý život. A jako všechen život, ne celý jejich život, to asi taky, ale zaměřují se na geny a genomy a my bychom chtěli dělat takový argument, že my se potřebujeme taky zabývat buňkami a procesy, protože můžeme sekvenovat jak moc chceme, ale pokud nepochopíme evoluci morfogeneze, tak stejně prostě nám ty sekvence nebudou na nic. To myslím, že na mě někdo skočí po tomhle, ale já už jsem docela zvyklý. Tak, teď trošku více vědy, začíná mi docházet čas, ale já si myslím, že to nějak abridžuju na konci. Takže vracím se k tomu morfogenetickému modulu, už se tím nebudu dále vlastně zabývat, jo, už jsem to v podstatě definoval. Jeden příklad je tissue infolding. Infolding jsem se snažil přeložit na Google a z češtiny nic nevypadlo, takže tkáňový infolding. Jeden morfogenetický modul. Při gastruaci třeba.
A to, co se děje u drozofily, to je jedna z realizací tohohle modulu, který se děje pomocí mechanismu apikální konstrikce. Teď my jsme samozřejmě za posledních 40 let výzkumem na modelových organismech, které jsou tady, pochopili na molekulární, buněčné i fyzické úrovni spoustu těchto morfogenetických modulů a jejich realizací. Ale ten obrázek, který nám oni dávají, je hrozně bias, protože my vlastně samplujeme strom života pouze velmi, velmi málo. A já myslím, že v biologii je zcela jasné, že filogeneze je v podstatě to, co můžeme považovat za pravdu, za ground truth. To je to, čemu můžeme věřit, protože máme ty sekvence a prostě ten strom života je rezervovaný a je to nejlepší, je to ten bedrock, je to ten teoretický bedrock pro celou biologii. Takže já si myslím, že je teďka čas to využít, tu znalost filogeneze a dívat se na morfogenetické procesy přes celý strom života. To znamená, budeme muset opustit tyhle naše favorite modelové organismy, oblíbené, a budeme se muset začít dívat na morfogenezi u organismu, kde se to momentálně, kde se to až dosud moc nedělalo. Říkám, že vůbec, ale moc ne. A co se z toho můžeme naučit? Já mám tady jeden příklad, který se mně hrozně líbí, vracím se zpátky k tissue bending a k invaginaci. To jsou schopni dělat zvířata a jsou to schopni dělat také choanoflageláty, což jsou nejbližší žijící sesterská skupina zvířat. A ty jsou schopni vytvářet kolonie a ty kolonie jsou schopny se měnit svůj tvar, že jsou buď konkávní, anebo konvexní. Co je zajímavé, je, že všechno okolo se mění. Tohle regulace tohohle mechanismu, že se změní curvature, se mění zakřivení té kolonie u choanoflagelátu, závisí na světle a u zvířat, u drozofily to záleží na transkripčních faktorech a signalizaci. Funkce je taky úplně jiná. Tenhle choanoflagelát je dobrý proto, aby se živil bakteriemi a tenhle je dobrý proto, aby uplaval. Tady se jedná o to, aby se tato skupina buněk dostala dovnitř toho embrya. Čili to je taky jiné. Ten samotný mechanismus kontrakce aktomyozinového cytoskeletonu na první pohled vypadá podobně, ale tam jsou taky rozdíly. Takže to jediné, co tady je v podstatě společné u těchto dvou realizací, je to, že ta mnohobuněčná tkáň se potřebuje ohnout. A to je v podstatě fyzikální proces, což mě vede k tomu, že biologie je fundamentálně exprese fyziky, což samozřejmě jsem nevymyslel já a tohle je prostě myšlenka, která je hodně stará, už Entwicklung Mechanics, Wilhelmové z Německa, o tomhle krásně psali a krásně tomu rozuměli, ale nemohli opravdu s tím nic moc dělat, protože chyběly jim některé věci, chyběla jim technologie, schopnost dívat se na tu nesmírnou komplexitu vývojových systémů pomocí mikroskopů a dělat, řekněme, analýzy pomocí objektivních počítačových algoritmů. A co taky neměli, byl ten fully resolved strom života, který my máme teď. Čili já si myslím, že teďka právě přichází doba, kdy my můžeme začít chápat, jak evoluce využívá fyziku, aby vytvořila formy. Aby jsme tohle udělali, tak potřebujeme postavit most mezi dvěma oblastmi vědy. Evoluce of development, evo-devo a tissue morphogenesis. To možná vypadá, že spolu mají něco společného, ale jsou velmi odlišné. Já mám to, o tom dva slajdy. Evo-devo se zaměřuje na regulátory. Se zabývá paterny v biologických systémech, které studuje pomocí skvělé univerzální metody in situ hybridizace a tak dále. Používá sekvenční alignment, aby pochopili origin a evoluci sekvencí a spolehá na velmi solidní fundamentální, teoretický fundament populační genetiky. Výzkum v této oblasti vedl k velmi významnému pochopení, jak se vyvíjí informační transfer v živých systémech, protože se používá komparativní approach, tak tíhle lidi většinou používají modelové i nemodelové organismy. A
ale pro většinu z nich mechanismy jsou něco, co je nezajímá až tolik. Oni to nechají tak, že to je prostě black box a jak se genotype mění ve phenotype, to není úplně jejich záležitost. Tady samozřejmě k záchraně může přispět tissue morphogenesis, která se zabývá hlavně tím, jak efektory mění tvary buněk a jak se to koordinuje přes mnoho buněk, aby se vytvářel ten kolektivní vytváření tvarů. A to je oblast vědecká, která je hrozně kvantitativní, která používá nejnovější advancementy v live imagingu, která používá fyzikální manipulace živých systémů a která se spolehá na taky velmi solidní fundament fyzikální teorie. Tohle je vědecká oblast, která je hlavně o mechanismech. A je to vědecká oblast, která v biologii udělala největší skok k tomu využívat fyziku a fyzikální mechanismy a teorie k tomu, aby jsme pochopili živý systém. To je pozitivní. Na druhé straně člověk může říct, že vědci v této oblasti se nezajímají tolik o to, jak je to napojené na biologickou regulaci. Protože je to složité, tohle studovat. A taky většinou se zaměřují na ty modelové organismy, kde mají všechny nástroje, takže prostě budou mít ten model organismus bias. Český význam slova bias taky jako nějak, takže budu používat bias. Takže teď si myslím, že teď přichází ta správná chvíle zkombinovat ty konceptuální, experimentální a teoretické přístupy morfogeneze a evo-devo a studovat evoluci morfogeneze. Protože když se podíváme na morfogenické mechanismy přes strom života, tak se naučíme od toho, co evoluce dokázala, co je možné. Že? Budeme schopni systematicky dělat, spojovat ty regulační mechanismy s biofyzickými mechanismy. A myslím si, že za nějakou dobu budeme schopni lépe pochopit, jak biologie používá fyziku, aby vyvíjela nové formy. To je jako velký pitch, který já teďka budu muset přeskočit něco, abych se dostal někam dál. Jo. Ta přednáška, já bych trošku možná zopakoval to, o čem jsem mluvil, že vlastně, když se podíváme na ty nemodelové organismy, tak jsme schopni najít i něco úplně nového. Jsme schopni najít třeba například to, že pro pochopení morfogenických procesů je důležité vzít v úvahu interakci mezi tou živou tkání a těmi neživými obaly. Takže to je příklad toho, jak takováhle metodika může být, řekněme, přínosná. Rád bych udělal jeden argument, který pochází z evoluční biologie, protože před 20 lety vypadal strom života asi takhle. My jsme studovali možná 4 organismy z těch terminálních větví a když jsme se o nich něco dozvěděli, tak jsme byli možná schopni říct něco o společném předku a nic moc víc. Teď ten strom života vypadá takhle, my jsme schopni pomocí metodiky jako CRISPR studovat téměř vše. Což možná trošku přeháním, ale určitě ta technologie jde tady v tomhle směru vpřed. A zároveň jsme schopni dělat inferenci o tom, co se dělo nejenom prostě na začátku při evoluci multicellularity, ale co se dělo taky u jednotlivých těch důležitých branch pointech v makroevoluci. A to si myslím, že jako je jeden z důvodů, proč to má smysl teďka rozšířit ten spektrum těch modelových organismů a dívat se na morfogenezi across the tree of life. Tak zase skočím. A teďka vám dám poslední tři slidy jsou o politice. Jo. V podstatě summary je, že naše teze, nebo moje teze, ale ono uvidíte, že to je spíše jako naše teze, je, že je důležité, abychom studovali ty morfogenetické moduly v kontextu filogeneze, aby jsme je studovali nejenom na modelových organismech, ale na všech organismech, které jsou důležité pro pochopení evoluce. A nesmí se zaměřovat jenom na jeden modul, ale studovat všechny moduly a určitě objevíme nové moduly.
A určitě taky pochopíme, co to znamená takový modul. Budeme schopni je organizovat. Lidi se například ptali, jestli budeme schopni udělat Mendelejevovu tabulku morfogenetických modulů. Ano, třeba jedna z věcí, která se dá udělat. Aby jsme k tomu dosáhli, tak potřebujeme spojit, jak jsem říkal, ty konceptuální, experimentální a teoretické postupy Evo-Devo a Tissue Morphogenesis. To je samozřejmě jako velmi, velmi obecná, jako široká, řekněme, vědecká otázka a tohle je něco, co člověk nemůže v podstatě dělat sám, že? Takže já jsem dal dohromady tým, jednak Andreas Heinold, což je evolucionista, který bez nějakého zaváhání studuje organismy z 15 různých phyla, across the tree of life, phyla. Andreas to nemá rád, tenhle výraz, ale on má prostě 15 různých druhů v laboratoři a ty studuje a každý pochází z úplně jiného, větve stromu života. A druhý partner byl Carl Philipp Heisenberg, což je jako kanonický příklad člověka, který dělá tissue morphogenesis, který dělá vývojovou biologii, biofyziku, kvantitativní modelování, v podstatě všechno, o čem jsem tak trošku mluvil. Tenhle tým by to mohl udělat, ale pořád prostě 3 lidi, jo? Pořád ta otázka je příliš velká. Tak my jsme hledali nějakou instituci, která by to byla schopna o tohle se postarat. A v jednu chvíli se objevila obrovská možnost, protože Janelia Research Campus, HHMI, vyhlásila otevřenou soutěž pro novou výzkumnou oblast. New Research Area Competition. Bylo otevřené všem na celém světě. Bylo to takový zajímavý timeline. Nejprve se submitoval takový malý proposal, asi 5 stran. Američani to umí dělat všechno, jakože to musí být concise, aby se to dalo rychle přečíst. Těch bylo submitovaných asi 80. Oni z toho vybrali 10, které postoupili do semifinále, tak byla to taková jako liga mistrů trošku. My jsme byli mezi něma, pozvali se nás všechny do Ameriky, tam jsme zorganizovali takzvaný think tank, kde jsme pozvali lidi z těchto dvou oborů, které jsou nahoře. A tam jsme se o tom hrozně pohádali, kde nám oni řekli, že to je úplná blbost, jo? Ale prostě pomohlo nám to trošku jako vytříbit. Že? Potom Janelia to stáhla na 3 propouzály a šli jsme na velké interview, kde prostě byli kapitáni americké vědy a nakonec chtěli vybrat jeden takový propouzál. A proč jsme do toho šli? Jako jednak prostě to byla úžasná příležitost. Já trošku znám to prostředí na Janelia farmě, tam jsou jako neuvěřitelné možnosti z hlediska technologie, to by tam všechno bylo a na základě toho by se postavil nová vědecká agenda, že? A co teda jako taky hrálo určitou roli je, že se hrálo o 250 miliardy, $250 milionů, tak člověk si říkal, tak zkusíme to. Ne? No, takže dostali jsme se až do toho finále a jako samozřejmě každý z těch 3 finalistů teďka všem říká, že oni byli ti nejlepší, že? Ale jako dopadlo to úplně jinak, protože se objevil COVID a potom finálním sympoziu Howard Hughes to prostě zrušil. Že nevyberou nikoho. Nevím teda úplně proč, ale teď zrovna před asi 3 dny oznámili, co teda bude ta nová research area a udělali to úplně jinak, prostě se dohodli nějak mezi sebou Howard Hughes investigátoři a přišli s něčím, co bylo velmi podobné jednomu z těch propouzálů, které byly v tom finále a taky to inkorporovalo některé myšlenky z těch našich propouzálů a tak dále, ale bohužel evoluce morfogeneze to nebude. Tak ono to bylo zajímavé něco takového zkusit, samozřejmě z toho byli zklamaní, ale tak jako život jde dál, že? Snažíme se tu myšlenku prodat Max Plancku, ale taky teďka prostě je to těžké, protože hodně letí virologie. Myslím, že se to nebudu snažit pro Evropské unii, protože s tím mám velmi špatné zkušenosti. Když jsem se snažil něco podobného dělat v Evropskou unii v Česku, tak to dopadlo velmi špatně taky, ale z velmi, velmi podivných důvodů. Možná Emble, to je jedno z míst, které by něco takového mohli mít o něco takového zájem a uvidíme, třeba k něčemu dojde. Zatím to teda nevypadá, ale my to nevzdáváme. Prostě myslíme si, že ta myšlenka je dobrá, že by se něco takový program měl založit a budovat ten most mezi těmi dvěma komunitami.
asi o tom mluvit mnohem, mnohem víc, ale já bych to skončil tím, že v podstatě tak teďka jsem v situaci, kdy tohle dělám sám, tak nějak na Max Plancku, že? Pro mě to znamená jednu velkou věc, jo, že prostě na začátku jsem mluvil o tom, jak jsem pořád dělal na té drozofile, že? A teďka prostě ta moje perspektiva je úplně jiná. Jako pořád děláme na drozofile a jiných druzích hmyzů a používáme komparativní přístup, ale máme taky skupinu lidí, kteří pracují na anelidech, na platinerids, kde se dají dělat úžasné věci. Já jsem o tom teďka nemluvil v podstatě vůbec, ale jako dalo by se o tom mluvit hodně. No a teď ten přístup je spíš takový, jakože nemůžu dělat systematicky to, že budu samplovat strom života systematicky, ale můžu dělat to, že pozvu nějakého postdoka, který prostě má nějaký dobrý nápad a vybere si proto ten správný organismus, jak ten nápad nějakým způsobem prostě pořešit. A tímhle způsobem například Johannes Girstmar přinesl do mojí laboratoře polyklad flatworms a Anais Baye začíná dělat výzkum na hydře. Nemám čas vám vysvětlit, o čem ty projekty jsou, ale je to taková jako, je to pro mě taková epifany, jo, že se nezabývám. Snažím se najít způsob, jak odpovědět na svoji otázku u drozofily, ale spíše se snažím najít organismus, kde můžu odpovědět na svoji otázku. Dostal jsem nějaké peníze z ERC, abych tohle mohl dělat, takže pokud někdo bude mít zájem o něco podobného, tak s něčím přijďte a můžeme se možná domluvit. To je všechno, co jsem chtěl říct. Přetáhl jsem to asi o 15 minut. Kdybych to jel anglicky, tak to nepřetáhnu, ale prostě taková je situace. Tohle je fotografie mojí laboratoře poměrně staršího data. Teďka je mnohem menší ta laboratoř. Spousta těch lidí už šla za lepším. A na konci skončím takovým jako malým vtípkem, který jsme na Janelina farmě ani nepoužili, protože jsme neměli odvahu. Ale v Evropě se to použít určitě dá. Samozřejmě je to takový vtip, který je jenom pro lidi, kteří o tom něco ví, tak ono se to původně jmenovalo Janelia Farma, Janelia Farm Research Campus. Tak my jsme tam prostě šli s tím, že z nich uděláme farm again, protože tam přivedeme všechny nové modelové organismy. Tak a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct.